Strudávek mého auta. Ty jsi srabík. Teda od auta mých rodičů. Tak já ho můžu posrat, má někdo zájem. Hej, to by nebylo úplně v pohodě najít ráno hovno na kaputě. A jo. Není od vlaštovky. To byla velká vlaštovka. To byla, tady mají kurva velký vlaštovky. A to ti celou dobu svítí blesk? No jestli. To je mobil, panečku, ten můj má hrozně takový zaprášený displejk a moje fotky jsou rozmazaný. A zase to vypadá Co, umělecky. tím, že máme Takže mám duši umělce. Hej, nemohla bys pustit hudbu? A co, až to uvidíte moje maminka, takový tohle video? To mi stejně podle mě úplně látva. Nejde to. Tě později co nebudu, že jsi tam pustí nějaký francouzský jeden, protože se nemám nespustí. To je to šíje, ty jedna. Ty, no, jen to řekni, vole, jen to řekni. Ty mrtko! Oh, Počkej, to musí být s tím dementním pohybem té hlavy. Ty mrtko! jsem dotčena. Skutečně? Kde všude? Kde všude? Dotčena. No, to neodpovídá na otázku. Prosím mě dala, abych jim ohřát další rohlík. Na ty plameny. Děkuju. Já jsem tady jediná střízlivá, jo? Pamatuj na to. Ha, ha, ha. Možná ještě Kača, sorry. Oh. Ale jinak, já vykouším tady střízlivé, ty dva jsou úplně na dranc. Na dranc. Na cucky. Na cucky. Na cuckáči. Ne. To je vejvoda, a ty jsi na nás co? Vysál! A to je skandál. Já se na něj vysedu taky jednou. A rituálně. Konec? Já nevím, já budu... Konec filma? Proč nemohli jako? Protože... Ochotěl. Protože Kucky. třeba vás zázvor. Je na kucínkaný. Výjezdní povolenku. Tak to myslím pojmenovala velice přesně. Já jsem nic nemyslela jako tím špatně. Nic Určitě konkrétní. na kucínkaný. Já